Sice jsou Vánoce, ale já stejně musím do práce. A tak si dneska lidi zase znova vezmeme nějakou tu práci v Job Simulatoru. Čus, jsem Švrýka a dneska tady mám další videjko. Dneska lidi máme tady další virtuální realitu a dneska si společně zahrajeme zase Job Simulator až na to, že si vezmeme jinou práci než tu, co jsme měli minule. Prostě víte co, doba je zlá, tak prostě nějak se musíte uživit, no. A tak budu moc rád, když hodíte like na toto videjko, protože aspoň uvidím, že opravdu chcete pokračování z Job Simulatoru. Ten minulý díl se vám opravdu hodně líbil, takže dost by mě to potěšilo. Samozřejmě nezapomeňte hodit odběr a jdem se to vrhnout. Ok, jsme v Jarku a dneska lidi tady, jak si můžete všimnout, nacházím se v dílně, autodílně. A to znamená to, že dneska budeme lidi opravovat auta a já jsem na to strašně zvědavý, protože nikdy v životě jsem neopravoval auta. Ani jak ve VR-ku, tak ani prostě v realitě nikde. Můžete si všimnout, máme tady všude možně různých serepetiček, kterých ty ty krásov, je těch strašně moc a fakt jo, jsem na to zvědavý. Takže mám tady hned na začátek krásně tady dát dolů ten řetěz, nebo popotáhnout, hezky si vytáhneme takhle tyhle ty garážové vrata a jejda, někdo k nám přijíždí, čau. Jaký máš problém? Dej, máme vždycky budete asi říkat, jaký máte problémky, co? Tady se vám podělat teď teda pod tu kapotu, takže počkej, co je tohleto? Proč tvoje auto jede na bramboru? Co to jako je? Můžu si říct tu bramboru? A, počkej, já ji tam asi dám jako zpátky, protože ono to najednou potom nepojede. Takže to bych jako já to nechci rozbíjet. Tak si to prý mám hodit na fluid, takže si to hodíme na fluid a evidentně asi budeme muset dodat prej jakože olej nebo benzín chce, nebo já osobně fakt jako nevím. Nicméně teda očekávám, že chce asi benzín, jo, takže počkej. Čau. Je to správně, já nevím, jako počkej. Jo, hele, benzín jsem ti dodal a je to to jsem nechtěl, nevadí. Nicméně teda benzín jsem dodal, takže to je super. Tak a prej jako parts a prej evidentně asi budeme muset něco opravovat. Můžeš mi říct, ale co mám opravit, protože já jako osobně nevím, co by... Počkej, do bramboru, aha. Ok, bramboru si vem a tam to hodíme do koše. A prej tam mám dát asi jako normální baterku, ale... Jo, počkej, hele, Duracellka, kámo. Dobrá Duracellka, dobrý, jak to tam hoď a jo, je to funkční, jo, takže to pojde, takže paráda, takže má to hodíme dolů, čau a počkej, cože, drop car, čau, no jasně, hele, vodici s tím musou jít třeba potom, ale co tam vůbec máš vzadu, dobrý, já. Vždycky bych to rád zkontroloval takhle ten zadek, protože nikdy nevíš, třeba tam bude nějaký, já nevím, no zloděj, nebo něco tam třeba bude. My jsme prý máme tady ještě udělat nějaký lístek, takže prosím tě, tady máš hele lístek, kolik to bude stát? $2140, no to si ze mě děláš legraci, ne? No, vem si to, teda ne, že ne, ale já mám teda fakt jako hodně, ale hodně drahou tady tu garáž, to je úplně šílený. Prý jsme teda znovu tady tím řetězem tady hezky popojet a prý asi si jim otevřeme jako znova vrata a tím, že si jim otevřu, tak mi přijde nový zákazník, teda nechci jen říkat, jo, ale kdybych je měl takhle otevřený, tak bych teda je nezavíral a zase neotvíral. Ale přijde mi to úplně zbytečný. Pozor, máte nějakého týpka, který mi dělal dokonce kupon. OK, just ask for the special. Co tady máme? Valit, jasně, do nějaký určitý doby. Dobře, minimum kost $1000. Tady je ten týpek, který je evidentně asi, já nevím, jakože vlastní tuhle tu garáž, tak mi teďko řekl, že mám mu evidentně asi zasabotovat jako auto, jo, což je docela jakože zajímavý. Takže mi akorát jenom řekni, co tam teda jako mám jako udělat, protože já třeba nevím co. Ale máme tady teďko teda tyhle ty písty, takže ty písty samozřejmě mu takhle hezky odhodíme, nevím kam je mám prostě házet, ale prostě žádný písty tady mít jako nebudeš, jo. A musím mu tam teda dát evidentně asi něco jiného, abych mu tam dala třeba tyhle tu kytičku, jo, můžu tam dát kytku, prej ne. Počkej, já mám jim odstavit tyhle ty žárovky, jo, to si děláš legraci, ne? OK, tak já jsem mu to krásně teda odstranil, žárovka čau, a prej teďko mu mám teda dát samozřejmě tady se fluid a evidentně mu tam asi dáme úplně totálně něco jiného. Pridám na otazník, vidíte to sami, a já tam můžu dát asi jako co chci. Do tu chvíli tam evidentně asi není vůbec nic, můžete si na to všimnout. Takže já nevím, já tam dám možná asi energeťák nebo co jiného. Jako, hele, šup, odsvakni to, hele, dám mu tam energeťák. Schválně, co se stane, když mu tam dám energeťák a má to jako teda otevřen, počkej, ho to tam, bup. A je tam energeťák, jste spokojený? Já bych to jako reálně viděl, asi jako, že asi jako jo, ne? Nebo tam mám dát benzín, nebo já nevím, jako, to je docela tam na benzín, no. Ale nevím, jako, co jiného, prostě fakt nevím. Hele, ani benzín po mně teda nechtěj, jako já nevím. Víte sami, že jako tamhle je napsáno jako, že nějaký otazník, ale what the fuck?
Jo, já už to chápu, já jsem prej měl vzít tady tyhle ty světla a ty světla jsem uměl právě popolejt, no tak nevadí, no co se dá reálně dělat, takže počkej, parts, tady máme teda vyrobit asi nějaký ty díly, ale teda nevidím, počkej, tohle je to světlo, to bylo ono, ale předpokládám, že asi ano, takže počkej, no nevypadá to, že by fungovalo, ale nevadí, nicméně teda mám ho prej teda něčím polejt, jo, takže pojďme mu ho polejt tím energetákem, jo, pokud to samozřejmě půjde, počkej, jak to mám ale udělat. Otevři to a polejt. Jo, a tím pádem mám jakože zelený světlo, jo, zajímavý. Hodíme to tam, je spokojenej. Ale asi jo, nejspíš jo, budu vidět jedno světlo, ale čus, je mi to jedno. Počkej, tady máme nějakou funkci lift a car, jo, takže my možná můžeme jakoby nějak jako si otáčet na to auto, a když to takhle dáme, tak teda můžeme se podívat asi i dozadu, takže co tady máme, tady nemáme vůbec nic, tady můžu něco taky upravovat, evidentně moc ne, left back jo máme dát, takže počkej, left back, jasně, a co tady? Tady mám evidentně benzín, takže tady mu prý mám dát evidentně asi nějaký ten cukr, takže evidentně za chviličku to bouchne. To je má taková svinárna, to je úplně šílený, hoď tam ten cukr. Dobrý, já myslím, že úplně totálně stačí, takže paranička, toto zavři a jo, drobka. Čau kámo, ale máš to úplně krásně spravený, sice teda nemáš jedno auto, ale tak to vůbec nikomu nevadí, vůbec. Počkej, já prý mám ještě ten kupon, ale... Kámo, je já jsem dostal jiný kupon, aha, a vem si ho. Ty dostaneš kuponek tady. Jo, samozřejmě mám ještě tady vytisknout, samozřejmě je můj účet. 4 litry, to si děláš legraci, ne? 4000 dolarů, fuh. Tak tohleto, tyjo, za takovouhle sabotáž bych si nechal má navštěvat klidně i víc. OK, pojďme se vrhnout teda na dalšího zákazníka, já jsem celkem docela zvědavý, co budeme mít tady teďko dátko dál. Kdo nám teďko přijede, taková kámo stará dodávka. Ano, dodávka, starý autíčko. Myslím si, že tohleto auto opravdu budeme muset hodně, ale hodně opravit. Takže, co na ten začátek, tady teda jako máme, jo. Vidím to teda jednoduše asi nejspíš teda ty světla, ty jsou fakt jako hrozný. Ale samozřejmě, jo, ale už to vidím, jo. Obě dvě světla máme vyhodit, nebo... Předpokládám, že asi jo. Takže já mu je takhle vyhodím, hezky dále do koše, můžu se hezky trefovat. Tady si dáme tady nějaký ty světla, tam jako je to prý asi úplně totálně jedno. Dám tam třeba tohleto a tady mu dám tohleto, to vlastně fakt úplně totálně jedno. A schválně, co máme tady dole, kámo třeba tohleto bych třeba taky potom vyměnil dát, jo, ale uvidíme. Jdem to otevřít. Takže, něco mu mluvil o air filtru, jo, takže mám podíváme se na filtr. Kámo, no tak to je hnus, to je hnus. OK, jo, ale je čistý, teď už je čistý, takže můžu dát zase zpátky, začal takhle vyvětrat, to si zvuku udělat doma, ne? Jseš dement, takhle teď, to budeš platit. A pozor, ještě mi říkal, že chce teda jako prej, jak si dát trošičku jako novej vzhled, jo, takže mu tu mám teda to auto teda nějak nově ubarvit. Pojď mu tam dát třeba zelenou, jo, schválně. Zaký to, jo, dá se tam to zelená, Hustý, jo? Máš pěknou barvičku, mi se celkem líbí. Ale pojďme se jako na ty dekorace, abych mu tam dal třeba něco jako dárečky. Počkej, co tam máme? Hustý ty krásy, ale cence? Co máme tady ještě? To na finic, stash? To by možná mohlo být ono? Ne, tak tady teda není vůbec nic, tak to divný, jo? Nevadí, jo, ale vidíte to, mám to odstranit. Takže, whoop, hezky v koši, děkuju, trefil jsem se a rust bucket. No, třeba teď uvozím, kde je rust bucket, jo, kámo, kde to je, kámo? Bude tady? Hele, otevři to, nahoru. Jelej, otevři to, OK. Počkej, spáně, co se stane, když tam dám banán? Jo, dá se tam banán, mám to asi zavřít, mám se něco vytvoří. A co tam bude? Kámo, no tak to je mega. Já jsem mu teda udělal banánový takovýhle ornament. Tak doufám, že jsi spokojený, kámo, prostě banán nemá nějak nikdo. OK, takže dáme card drop, easy, prostě dodělali jsme práci a vidím to jednoduše, samozřejmě mu utiskneme takhle krásně hezký lístek, 2600, kámo. Já se, abych si vydělal, to bude šílený, takový částky, to je fakt jako něco neskutečného. OK, takže jdeme na dalšího zákazníka, koho tady tento card budeme mít, kdo mi přijede, taxík, OK. Ale kámo, oni k tobě nevypadá, proč pak takhle zelený ten smog zezadu, to je trošku divný, ne? Co ty máš, to jsem tě s tím, co máš? S motorem. No cože ty máš
to v motoru sem, teď to čistý, teď máme zase bramboru, takže brambora samozřejmě to otočíme pak, ale uvidíme. A ok, dáme back, protože on teda chce něco vzadu, že? Evidentně asi máš něco s mejchukem, ne? Máš to něco? Nemáš. Teďko nevím proč, ale říkáme, že tady jako mám se zítra ten banán, jo? Pozor, já mám rád do tohle, jo? Tak šup. Ucpeme auto, Ježiši Kriste, co se děje, kámo? To není moc dobrý, tady ti někdo něco uniká, ten proč to máš vevnitř? On mi říká, že prý mu tady v tu duchu, jen mám tady si vzít ten air refresher a jo, mám mu to dát doma prostě dovnitř. Takže, ok, pojď kámo, počkej, já ti otevřu dveře, no. Dáme ti tam ten air refresher a to ti bude stačit, ne? Možná ti tam dáme výzvat, čau kámo, nazdar. Počkej, já tam musím nějak možná položit, nebo hej, třeba nevím. No, nevím, to ti nestačí? Nevím? Počkej, right back, aha, třeba front, kámo. Já jsem, proto to možná nefunguje. Ale, na, hop. Počkej, je to tam jinak. Já nevím, jak to tam položit. Vemte si to, počkej. No, já dělám kostku, na. No, já nevím, co s tím mám dělat. Co se děje? Já mu to zavřu, na, vem si to, prosím tě. Počkej, no, to ukazujou, už to pejí nahoru někam. No, počkej. Tamhle, dobrý, tak dobrý. No sorry, to jsem nevěděl, že mám takhle dělat, no jaj, nevadí se, no ok, card drop, ok. A máme zase práci hotovou, teda ne, že nemáš to teda pěkný smrt, ale teda ten banán ti tam nechám, jo. Tady máš 1900 za ten můj banán, co jsem ti tam nechal a měj se. Další krásná odvedená práce, ale pojďme se vrhnout samozřejmě na nějaký další auto. Uvidíme, co nám tentokrát přijede. Ježiš, to ten auto žádný pneumatiky. Co to je? Co je toto? Ženská, ty jako jak jezdíš? Jako, to fakt jako dálně nechápu. Co máš tady? OK, takže hele, ukáž. Tohle je v pohodě. Dej se nám něco děje, dej se nám něco to blbne, takže co to bude? Počkej, musíme nejdřív asi vyřešit teda ty pneumatiky, takže dáme left, kde máš left? Počkej, tady nemám, nebo má asi left, jako nějaký golf left, chápu to dobře, prostě asi stačí. A ok, dáme ti teda pneumatiky, takže tires. A já si můžu vybrat jakýkoliv chci, jo, hustý, tak dáme ti třeba, ok, tak ty ti asi nedám, tak ti dám tuhletu a ještě tuhletu, takže šup. Počkej, dej sem, hop, tohle tu mít nebudeš, já je ten odpadek. Hej, pěkně jsem se trefil, dobrý, hej, dej tam, šup, přivrtej, dělej, počkej, dej se tam. Říkám, ta pneumatika to nechce, kámo, ti říkám, počkej, jdem takhle, a ok, dobře se navrtala, pneumatiko pocem, tak, hnedku teda budeme dozadu, samozřejmě trpu, kap, pozmítla, napadem, aha, dobrý, už jsem si říkal, další pneumatika je tam, up, sakra jsem se trefil. Tak, tentokrát ti tady dám teda jinou pneumatiku, třeba tuhle. Prostě vaj, no, díky to úplně totálně jedno. Pum, máš ji tam, pneumatiku odhodíme. Hezká trefa. A teďko tady, easy, pneumatika je tam a... Nelejzlu! A pozor, to je něco ještě vzadu chce udělat, takže uvidíme, co tady vzadu chce teda upravit. Takže, Jova chce další pneumatiky. Ok, nevště nám si dát jedna. Ok, druhá. Třetí. Čtvrtá, neřekla kolik, tak já jich tam dám víc, prostě vajdo. Ok, hele, front, ok, a mrknem se na to, co teda v tom předku. Říkám něco, evidentně úplně totálně účelo, vidíte sami, že vůbec nic nevidíte. To bych jako fakt nechtěl. Nevím, co se tady teda jako děje, ale tady tam teda mám asi dát, co chci, takže pojďme se pát na fluids. A já nevím, vezmu třeba, headlight fluid, to ne, bestseller. Dáme, já nevím, třeba tohle, bude to fungovat. Evidentně asi tohoto nefunguje, protože jo, funguje. Co? To bych třeba vůbec nikdy nečekal. Že si tady máš nějaký slaší, máš ti mám tohoto naplnit něčím, dobře, tak ale teď prosím tě, dostaneš energeťák, jo, doufám, že budeš ráda, no a tak, ještě naplníme, toto hodím potom, ne, čau, a vem si to, čau. Asi ryb, já totiž nevím, jaký to mám podat. Dobrý, mám to, podal jsem si to a nevím si to. Já, tak seš blbá! Ježiš, dobrý, mohli mi to dali, tak dobře, já jsem se lejto, že ty krásy, já nevím, budu muset někam jít do hajzlu. Ok, prosím tě, jestli chceš třeba tohle, jo, ať dám tu omáčku, nevím, co ti mám dát, nevím, co je toto slaší, ale v pohodě. A nahrám si to.
No, dobrý, už je spokojená. Takže card drop, pěkně, a samozřejmě vytiskneme ti lístek. 3,5 litru, hustý. Pěkně, ty krása, 3,5 tisíce bych nečekal za pneumatiky. Když pneumatiky jsou v poslední době docela drahý, takže bych se možná ani nedivil, že tolikhle, jo. Viděl bych to lidi asi na poslední auto, takže nějakou tu poslední prácičku uvidíme, kdo nám teď v tuto chvíli přijede. Ale nějaký tyhle tady kompoj, přijde možná, jestli nás nechce okrást, ty krása, uvidíme. Schválně, co budeš po mně chtít. Týpek prej chce po mně, abych mu tady prej jako nějak přelakoval tohoto auto, protože prej evidentně jako prostě to potřebuje nutně, jo. Tak jako dáme tam samozřejmě barvičku, že jo, pohnička. Už jenom kvůli tomu si myslím, že on chce přebarvovat auto, protože je samozřejmě jako na útěku, tak prostě chce mít jako jiný auto, aby ho nepoznali, ale nevadí. No ale co dál? OK, dáme left back a něco tam teda chce ještě taky upravit, jo. Takže mu dáme samozřejmě asi spíš benzín, OK, hlavčky, pojď, otoč to. Hej, otoč to, tak, super, benzínek, ano, děkuji. Dobrý, stačí, jo, OK. Takže chce nějakou novou licenční tu, nebo poznávací značku, takže tuhle tu tam prej nechce, a on tam třeba silikon, jo, no, čau. Má tam silikon, parádička, jo. OK, takže dáme drop car a myslím si, že opět to je ideál. Doufám, že mi to teda zaplatíš, protože teda sice seš na útěku, ale doufám, že peněz máš hromadu. A jo, mělo by to být v pohodě. Tady bych to lidi asi zastavil, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, dejte like. Samozřejmě můžete mi napsat do komentářů, co si myslíte o tomhletom, no, mým automechanikářství. A my se společně uvidíme někdy příště u dalšího pokračování. Zatím čus.